Čus lidi, já jsem Emerald Box a vítám vás u čtvrtýho dílu tady ze hry Minecraft. A když jste se divili, že mám jako železnou helmu a železné boty, nešel jsem kopat, ale našel jsem vesnici. Tady trochu daleko jsem šel pro kůži, protože v dnešním videu si vlastně budeme stavět sklad. Už jsem tam udělal místnost, podlahu a strop. No tak jsem v té vesnici našel vlastně tady tenhle ten krumpáč, helmu, chleba, jabko, který jsem sežral, a boty. No nic, to asi ať se tak nezajímá, tak já jdu na to. No, takže vlastně skoro nic se nezměnilo, jo, tady jsem si přijal takový menší jakoby počítač. Tady takhle koberce. Jo, a tady vlastně dneska budu dávat ty česty, akorát nemám stěny, takže to jenom takhle asi vykopu a já si tady mám u sebe bordel. Si tady jenom torči. No a dám tam dřevo a vlastně si to nějak rozstředím, protože já mám všechny věci jenom v jedné takové malinký čestě. Takže ono to bude takový trochu zbytečný to tam furt mít. Tak jsem si rozhodl, že si postavím prostě sklad. Akorát jsem tam udělal tu chodbu a ještě vlastně jsem plánoval udělat ještě jednu chodbu. Ale to nechám na vás, co tam bude. Proto teďka hnedka mi napište do komentářů, co mám v té další chodbě postavit jako další místnost. Jestli tam budou víc hlasů stejný, vlastně nevím, třeba obývák, dejme tomu, nebo něco takového, tak vlastně já z toho jedno vyberu, rozhodnu, že to postavím a dneska na to ještě natočím díl, jak to prostě stavím. Takže určitě tam pište do komentářů, co byste chtěli, aby jsem postavil. No, já doufám, že z toho něco vyjde. Mně zase nevystačí dřevo, ještě já jsem měl toho stak, nechápu, co jsem s tím udělal. Aha, já mám ještě tady. Uf, dobrý, záchrana. Tady to nebudu potřebovat. Jsem zvědavej, tyjo, jakou část vyberete a co já vůbec si vyberu. Doufám, že to bude něco normálního, ne nějaká laboratoř, aby se musel nějak najít nějaký portál do Nedru a aby jsem teda udělat si portál do Nedru. A jít tam pro nějaké věci. Jinak teda tam dávejte, kam mě to nevystačilo, si děláte srandu. Kamu, ne. No, super. Ale mám v té truhle nějaký dřevo, mě se taka nechce těžit, počkej, nejde náhodou noc, jo. Kamu, to není normální. Pane bože. Jsem dostal nápad, mám tady, nemám, ten slab jsem tam nechtěl dát, ale tak to je jedno. To třeba teďka budu potřebovat hodně, tím hodně myslím jako, že vážně hodně. Pane bože. Tak já to si já přidám ten koberec. Mě chybí jeden. Taky jedno barvivo mi chybí. Jo. No nic, tak aspoň mi tam ulehčil ten creeper nějakou práci, jo. Jo, určitě tady bude nějaký dřevo a tu hlínu nechci zase sbírat, tady mám tak
aspoň vás taky. No ale rozhodně budu muset potřebovat hodně, hodně toho dřeva. A asi dneska, nebo dneska to musím dodělat. Víte co, já to střihnu a budu mít aspoň tak dva staky prostě toho dřeva, tak se ozvu. Tak, mám 49 neopracovaného dřeva, tak si to jdu udělat. O, tak to bude asi přes dva staky. Tři staky a čtyři dřeva, no, tak to je dobrý. Joši, nebo jestli tam dělá nějaká holka, tak prostě holky. Tak já jsem hrozně zvědavý, co tam vylosujete prostě. Já nevím, já jsem mají trochu nervózní. Tyjo, co bude na mě prostě tam postavit. To bude něco velkého nebo něco malého. No tolik dřeba až zase jsem tak nemusel dělat. Počkej, já to někam to dám, tam jsem kahka. Tak. Teď přijde to hlavní. A ještě si udělám něco. Počkej, já potřebuju ty styky, kde jsou. Tak. 1, 2, 3. Vím, že mi to nevystačí, ale jakože... Mám 22 truhel. Hoši. Musím si to rozstřídit už tohle, to není normální. No, co znamená, že tady prostě, tady dám ingoty, různý ingoty, tady v těch dvou českách, uděláme zeru. Vím, že mi to nevystačí, ale budu mít aspoň něco, semka, já nemám zrovna opracovaný dřevo, to je jedno, tak já tam dám něco jiného. Tady budou kameny věci. Nebo různý kameny, všechno možný z kamene. Teď mě to tady nebude trochu vycházet, tak já to dám takhle. A to poslední, co sem karám. Tady budou kytky, což já si asi rovnou takhle odložím. Tak. Já sem karám aj barviva asi. No, ale teď já tady rozhodám ještě tady nějaký ty česty. A tady bude dřevo v tom případě. To je nějaký malej sklad, jo. Tady... Tak... Jak dlouho natáčím? 8 minut? Počkej. To není symetrický, já tady nemůžu udělat tu čest znovu. To nevyšlo o jednu čestku. Děláte si ze mě. Počkej. Uf, můžu. Ne, já jsem chtěl ještě jednu, tak. Tak. Hoši, teď nevím, proč jsem si šel udělat, jo, vlastně jsem tam něco chtěl ještě povedat, no. Hoši, náš malý